Ahoj, kočičko. Právě jsem se ubytoval. Pořád stejné apartma 648. Doma všechno v pořádku? Prima. Já bych taky chtěla, abys tu byla, ale máme výroční zasedání. Tak bys si mě stejně moc neužila. Prosím tě, víš přece, jak je na mě premiér závislý. Hele, kotě, já už musím běžet. Máš 9:30 a za chvíli začíná debata. Samozřejmě. A ty si vlez brzy do postele s Dickem Francisem. Ne s ním, s jeho detektivkou. Já už musím vážně končit, nebo nestihnu začátek debaty. Uvidíme se zítra odpoledne. Moment, někdo klepá. Kdo je to? Ředitel! Moment. Kotě, já už musím vážně končit, nebo nestihnu začátek debaty. Dobrý večer, pane Vili. Promiňte, pane Vili. Cože? Pane ředitel hotelu, paní Viliová vás pozdraví. Stejné díky. Můžete laskavě pozdrav opětovat. Pane ředitel, pozdrav opět. Paní Viliová vzkaže stejné díky. Stejné díky. Kotě, já už musím vážně končit. Hezky si to s tím Francisem užij a ať se ti něco hezké dozví. Doufám, že je to všechno k vaší úplné spokojenosti, pane Vili. Naprosto, absolutně. Dala jsem vaše apartma nově vytapetovat. Ale topení jste neopravovali, že ne? Topení proč? Protože když jej spustíte, radiátory začnou žachtat. Žádný hotelový budíček není tak spolehlivý. Děkuju moc. Chtěl byste probudit brzy ráno, pane Vili? Zasedáme celou noc, tak moc brzy se mi to nehodí. V 9 úplně stačí. Výborně, přesně v 9 dám pustit ústřední to. Doufám, že mám všechno. Mám na vás očekávání tam. Není třeba, do ruchu chodím vždycky pěš, abych netolstl. Pane Vili, páječí recept. Slečno Worthingtonová, vzduch je čistý. Doufám, že pane ředitel vás nebude chodit kontrolovat každých pár minut. Nepotřebujete něco rozepnout? Ne, díky. Vy to zvládnete sama. Ben. Dolní sněmovna? U telefonu Richard Willy. Prosil bych svého osobního tajemníka. Georgie, jak pokračuje debata? Toto vám nic není. Jak pokračuje debata? No, co se dá dělat? Ale dokud nehrozí totální průšvih, tak si nepřijdi druže. Georgie, já vám to řeknu na rovinu. Nevolejte mi, dokud se premiér nezeptá, kde je ten idiot Richard Willy? Teprve potom mi smíte zavolat. Ne, doma nejsem. A ani mě domů nevolejte. Jsem na čísle 071-83-95-097. Linka 648. Ne, tady není hotel. Tady je čítárna Britského muzea. Prosím vás, neptejte se tak hloupě. Jste můj osobní tajemník. Tak račte splnit můj příkaz. Vypadáte fantasticky. Pane ministře. Absolutně. Fantasticky. Nemáte námitky, aby si vzal něco pohodlnějšího, víte? Pane Billy. Prosím vás, neříkejte mi, pane Billy. Ale tak já vám přece říkám, od jak živá. Dobře, ale vzhledem k novým okolnostem byste mi třeba mohla říkat ty. To já bych nemohla. Všichni moji přátelé mi říkají ty. Ale to já nemůžu. Holky z písárny mají takovou říkanku. Malý dyk, krátký styk. Tak já vám budu říkat Richarde. Z vašich úst, Richarde, nádherně. Mimochodem, objednal jsem šampaňské. A ústřice a kaviár. Ústřice, tři tucty.
doufám za takový hříšní prachy. Když se to máte vrátit domů do toho Luisšemu. Nemusím se vrátit domů. Můžu tady zůstat přes noc. Přes celou noc? A co jste nakukala v manželovi? Že jdu navštívit tetičku Rosie do Felixtownu. Tetičku Rosie do Felixtownu. A protože teta Rosie nemá telefon. Že jí váš můžu volat a ručit vás. Fantazie.